Takže čau ty lidi a dneska tu máme otevírání Megapiku. Jsem docela zvědavý, kolik bude mít stát dropu. Tak, 91 blingů, dobrý. 445 coinů, nice. 184 power pointů. Pojďte, první stát drop. Pojďte. Rare, no nic, nevadí, 50 coinů. Další rare, škoda. Rare, další. Epic. Dobrý. 100 coinů, 100 kreditů na Edgara, to je dobrý. Zase rare, nevadí. Epic mythic, pojďte, no nic. Škoda, že to nebylo legendary. 200 power pointů. Legendary, OK. Legendary. Star power na Crowa, škoda, mohl to být nějaký vzácný skin docela i. Třeba za 145 gemů. No, mimochodem dál otevíráme, zbývá nám ještě 400 dropy. Super rare. Potom super rare, 50, potom další rare. No, nevím, už asi nám nic nepadne, no. Další super rare. No nevadí, no, asi už nám nic nepadne. Super rare, další, poslední star drop to byl. No nic, tímhle video končí, dejte odběr, like a čau.